Tak, všechny zdravím, ahoj. Jsem po delší době u vody a u vody, která je velmi zajímavá. Dostal jsem tip na úžasnou lokalitu. V podstatě kdysi, už je to mnoho let, jsem chytal na něčem podobným, ale opravdu dlouho ne. Takže to tady teď fakt jako užívám. Jsem tady 2 dny, opravdu jenom nakrátko, už je večer, zítra ráno balím. Nicméně jsem vůbec netušil, vlastně jestli budu něco točit, nebudu, co se tady bude dít, nebude. Takže něco málo jsem tu zažil, asi 3 nebo 4 kapříky jsem tady odsaď vydoloval, je to tady prostě jako brutálně zarostlý, je tady přede mnou zatopený les, jako opravdu halda chroští, klacků prostě a všeho možného, jako je tady ve vodě. Takovým úzkým průsmykem se protahuju až relativně na volnou vodu, ale ona je volná, bohužel jenom jako na hladině, ale dole, řeknu prostě metr nade dnem je spousta křoví, prostě pařezů a všeho možného, takže je to jako fakt jako obrovský očistec tam ty ryby z toho dostávat. Ještě se sem určitě vrátím, díky tomu, že jsem tady teď nabral nějakou zkušenost, tak jsem dostal pár jako nápadů, který by mi mohly jako výrazně pomoct ke zdolávání ryb, protože bohužel, aby byla vůbec jako šance tu rybu dostat, tak to vozím v podstatě relativně hodně daleko až za ten les. I přesto, že tam na dně je pořád jako bordel, tak už ho tam není tolik a myslím si, že tam ani nebude už tolik ryb. Potřeboval bych ty montáže pokládat blíž k tomu lesu, ale nejsem tady vybavený na to, abych ty ryby mohl bezpečně potom zdolat. Nikdy to není 100%, to je úplně jasný, ale myslím si, že aspoň velkou šanci člověk potřebuje, aby tu rybu zdolal, protože pokud ta šance je prostě mizivá a téměř nulová, tak je nesmysl se vůbec pokoušet tu rybu chytat, protože ano, docílíte záběrů, ale tu rybu tam ztratíte, utrhnete, prostě je to nesmysl ty ryby takhle poškozovat. Jo? Samozřejmě vždycky, pokud se chytá v takhle náročném terénu, kde jsou vásky, to riziko prostě u té utržené ryby je tam obrovský a nejde tomu jako předejít. Jako samozřejmě, byť se člověk snaží udělat maximum pro to, aby tu rybu bezpečně zdolal, tak nikdy se nedá. Těch proměnných je tam tolik, že prostě to nejde. Jo, nejde. Ztratil jsem taky, neutrhl jsem žádnou, jako rybu jsem neutrhl žádnou, utrhl jsem 2 nebo 3 návazce, je mi to prasklo, mám 30 nebo 40 cm návazcovou šňůrku a prasklo mi to v uzlíku, v obratlíku. Takže vlastně jsem vytáhl olovo, nebo potažmo teďko gumičku s kamenem, nebo bez kamene teda respektive, ale jakože jsem utrhl jenom háček a prasklo to v tom uzlíku, v obratlíku. Takže ryba už tam určitě nebyla, protože ten háček byl seklý někde v nějakém pařezu nebo v nějakém kmeni, v nějaký větvi. Ukážu vám pár záběrů, protože to opravdu stojí za to, je to hodně atypický, krásný. Jsem nadšenej, jako pokud to půjde, budu mít čas a prostor, tak se sem ještě určitě letos podívám, chtěl bych navíc z ní, říkám, napadlo mě pár věcí, co by se tady dalo jako zrealizovat, abych se dostal na kabelku těm největším, co tady plavou údajně, tak uvidíme. U prvního videa letošního snad příjemný slídnutí. Doufám, že se mi povedly nějaké hezký záběry. Není to nutně úplně o rybách, protože jsem tu sám a nejde natáčet. Rád bych ukázal, kam to pokládám, jak moc krmím, protože nekrmím moc, ale to je jako nepodstatný, protože já nedokážu s tou kamerou to všechno obsáhnout. Nejde na tu vodu vyjet tady prostě na člunu, který nemá podlážku. Mám tady půjčenej. Takže to nejde, jo, tak jsem rád, že se tam nějak dopravím a položím a jdu zpátky. Záběry, bohužel, a nějaký zdolávání, asi by to šlo, ale
úplně upřímně, já se snažím opravdu v momentě, kdy to tady pípne a našponou se tady ty šňůry, tak prostě beru prut, skáču do člunu a okamžitě jdu za tou rybou, protože tady fakt vteřiny rozhodují, abych tu rybu dostal co nejdřív do kontaktu, než mi vletí prostě do toho největšího marastu. Takže bohužel to nenatáčím. Ty záběry jsou samozřejmě hezky, já to chápu, ale tady to nejde. Jsem tu sám a radši hoželím ty záběry, myslím jakoby ty filmové záběry před bezpečností té ryby. Jo? Takže tolik k tomuhle tomu. No a jdem se na to mrknout. Zázraky se dějí nejen o Vánocích. Před hodinkou jsem šel převízt oba dva pruty, protože to tam bylo půl den už. Říkám, tak to přivezu, říkám, neznám to tady. Oba dva samozřejmě jsem byl ve vásce, ale vyndal jsem je. Oba dva pruty jsem vyndal, nechal jsem to tam, přidal jsem jenom trošku pasty, flak jsem to tam, trošku dokrmil. Uložím, dělám si tady kávičku, jeden se rozjel, brutální jízda samozřejmě, je to všechno vzduchem, na šňůře, bez průtahu. To tady povolená cívka, takže to bylo, jak když jsem zapřáhl tramvaj. A máme tu výsledek krásného lisečka. Není to ještě z těch monstrózních, z těch, co tady jsou, přes 20, ale má 17, krásný lisec, tak se jdeme na něj podívat. Máme ho tu, fešáka, krásně za stromama, samozřejmě brutální jízda, jak je to všechno ve vzduchu, šňůra, tady dřinčilo povolená brzda, to bylo šílený, jsem se mi to vyskáče tady a šňůra z navijáku. Dojel jsem tam, váska, prostě ta tvrdá nebo pevná šňůra 30 nebo 40 kg, co tam mám, to podržela, když Kuba jsem ho z vázek a krásně se mi otočil na hladině. Pak krásný boj, nemohl jsem ho pustit do toho lesa, takže takový trochu tvrdší ten boj byl, než jsem zvyklý, ale nádherně, ta jednička, háček mu krásně seděla v tlamce, na spodním pisku, úplně do tvrdýho. Ukážu vám potom záběr, nemá v podstatě vůbec v tlamce nic vidět. A krásně jsem ho zdolal a podebral a je z toho takovýhle krásný, prostě takovýhle krasavec. Mám fakt radost, protože v těchto podmínkách je to fakt, nechci říct zázrak, ale je to vždycky takový strašný vabank. Za takových podmínek v tom lese, to nádherný, bojovný luxus. Nebudu ho trápit, jdem ho pustit zpátky a doufám, že se nám povede ještě jeden nějaký větší. To je těžká práce tohle, no. Prostě člověk by chtěl zavíst nachystaný prut a vůbec se mi tam nechce. Tak, malinko zapršelo, půl hodinky
přestalo pršet, ještě trošičku krápe. A rozvrčel se mi zase proutek. Máme tu pro změnu šupináčka, rovnej 16 kg. Takovýhle fešák. To je boží. Ten boj je neskutečný. Já jsem úplně v šoku z toho, jak ty ryby makají. To se jen tak někde nevidí. To je fakt jako nádhera. Nádhera. To jsou ryby. Najela. Stejná kategorie. Takže doufám, že ještě přijdou další a větší, když dá Bůh. Ale i tak je tohleto krása. Opravdu krásný. Zase 2,24. Ještě je na tom pasta. Ani se nerozpustila pasta. A už to tady vrčelo. Škoda, že nemůžu natočit ty brutální jízdy, protože já jsem tady sám a opravdu potřebuju okamžitě do lodi a rychle tam jet, protože opravdu zase byl ve váskách, ale jak už je to celý pod vodou, tak ty vásky jsou měkký. Dá se to z toho kotvičkou prostě vytrhat, některá povolí jenom prutem, že vemu. A tyjo, to je kormidlo, bože. Pěkný je, pěkný. Půl šestý na večer a to jsou další záběr. Samozřejmě opět brutální jízda. Prostě s tím povoleným navajákem to nestačí teď na tom člunu jet tím lesem a prostě furt to z toho navijáku mizí. Ale bohužel z toho místa, kde jsem to měl, tak tam něco objel a bylo to fakt asi v 5 nebo 6 váskách. Ze všech jsem to vycukal, vytrhal. To je opravdu, jak mám tu pevnou pletenku, tak ta drží. Ale trvalo to prostě, než jsem se dostal na tu rybu, no prostě možná 5 minut třeba. A ryba tam nebyla, no už tam nebyla asi delší dobu. A měl jsem píchlej háček evidentně prostě v nějakém stromu, protože jsem vytáhl jsem, nebo respektive utrhl jsem olovo, obratlík zůstal a praskla tady v uzlíku mi návazcová šňůrka. Používám 45 liberní Quicksilver, což je 20 kg šňůra, velmi odolná a prostě to nevydržela. Takže co teď? Je prostě zatím v tom lese, nebo za tím lesem tady, za těma stromama, za tím bordelem je bohužel toho bordelu na tom dně opravdu jako hodně. A ty ryby, přestože tam prostě tu olůvku mám relativně malý, tak hrozně plašej. Takže jsem se rozhodl, že olovo sundávám. Jo, to je vtipný. Mám ten obratlík, taky normálně to očko není kulatý, ale je šišatý, jak jsem to z toho vytrhával. Takže jako kmen je extra pevnej. Nicméně udělal jsem kámen, jednička takováhle jeden kaháček obrovský, kámen, dlouhý návazec a zkusím tam dát takhle s odpadávacím kamenem s tím, že prostě doufám, že po záběru ten kámen spadne a i kdyby nespadl, což se taky může stát, tak v momentě, že prostě se to dostane někde do nějakých vázek, tak pak ten kámen z té gumičky určitě sklouzne a ta ryba tam bude volnější. Takže ještě zkusím tohleto a když to nepomůže, tak byť nerad, ale budu muset jít prostě ještě o chlup dál od toho lesa. No.
Tam to bude určitě čistší, ale už to tam jde do větší hloubky. Úplně se mi tam jako nechce, už na nějakých 7-8 metrů, i když samozřejmě to není jako nějaká hrozná hloubka. Já jsem zvyklý chytat téměř trojnásobných hloubkách, ale tady myslím si, že tady vlastně hodně bude držet tady tohoto chlívu a no uvidíme. Možná, že teď ten jeden dám už rovnou o nějaký metr dál a ten druhý budu držet tady na tu vzdálenost. No, uvidíme, jak to bude. Jaký tam bude poměr záběru. Těžko říct, no, takže jdu to navázat a jdu zavážet. Jsem celý mokrý, protože samozřejmě byla jízda, lilo jako blázen, takže tak. Ještě jsem chtěl jenom říct, že mám od kluku tady, abych se nemusel táhnout gumák, tak tady mám přes známýho domluvený, že mi půjčil lodičku, jo, tak jsem si tady půjčil gumák. A ten gumák nejenom, že nemá pevnou sedačku, on nemá ani podlážku. A můžu vám říct, že v tomhle harakiri, v kterém tady chytám, bez podlážky, kdy lezete takhle jenom na igelit, tak je to teda opravdu jako velká výživa. Tohle je velká výživa a musím říct, jestli toto teda dávám fakt plnými doušky. Ale je to boží, protože jako tady fakt jako bojujete jako proti všemu, jo. A tím nechci říct, že je to nějaký jako, aby to nevypadalo nějak jako nafoukaně, jo. To zvládne, když bude chtít 9 lidí z 10, ale je to prostě, jako máte tady takovej úplně jiný jako drive a člověka to jako vnitřně baví, je to hrozně zajímavý a hrozně doporučuji všem si takovýhle masakr jako vyzkoušet, kdy se tady jako vyplejtáte prostě těma srajdama, jako je to fakt jako super. No, takže mám převezíno na noc a dal jsem tam kameny a uvidíme, co se bude dít. Tak, měl jsem záběr, teďko na levý prut zase a kámen krásně odpadnul, ale už když jsem nastupoval do člunu, tak prostě ten záběr jsem věděl, že ta ryba zastavila, začal padat swinger dolů, říkám fajn, tak buď se mi otočil a jede ke mně, nebo prostě spadnul, no. Takže ryba spadla a háček se mi seknul samozřejmě někde do nějakého pařezu nebo do větví a jak jsem to rval ven, tak jsem ho narovnal. Takže jsem to teďko převázal. No, dneska se mi to tady. Takhle to tady vypadá v týčku. Takže jsem teďko ještě převázal narychlo a jdem to zavést. Já tady takhle provezu. Já si to dělám, ať to mám zdokumentovaný, protože tohle je masakr. Tohle je masakr. Člověk musí zažít. A je to něco neskutečného. Něco neskutečného. Tak, všude se. Au. Jsem drobnou vrtulí, no, tak tady je. Takhle to vypadá v tom masakra, v tom lázinci. Jo, takovýhle hezký kamínky jsem si tady nazbíral a takhle vypadá. Takhle vypadá má montáž na ty fišáky tady, no. Takhle brutálně. No, prostě už jsem fakt jako
opravdu jsem daleko relativně od toho a stejně furt tady je brutální bordel. Tak, mají to tam bestie a můžou se začít snažit. Tak to tam hezky dáme. Tak. Doufám, že ještě nějaký přijde do půlnoci. Já jsem si vzpomněl, jsem říkal, že bych chtěl natočit nějakou hezkou zdolávačku, protože jsou ty zdolávačky tady fakt jako neuvěřitelné. Opravdu jsou jako extrémně bojovný ty ryby, to se jen tak nevidí. A mám takový nákrčník na telefon, tak zkusím, jestli ještě přijde nějaký záběr, tak to zkusím schválně natočit. Myslím si, že by to mohlo být jako hezký. Tak, máme tu nový den, ráno po zavezení. Teď tady přišla krásná 12. Máme ji tady, tak já ji dojdu stočit a ti můžu pustit. Je to super. Doufám, že ty ryby budou chodit dneska stejně dobře jako včera. Zítra ráno balím, ještě bych tu den zůstal, ale musím domů, nedá se nic dělat. Ale je to teda zážitek. Bolí mě normálně, jak člověk rve ty šňůry, vyprošťuje se to z toho chlívu, tak za ty 2 dny mám normálně úplně zničený ruce. Přestože ty šňůry mám jakoby mírně tlustý a nejsou ostrý, tak stejně úplně už je necítím, takže ono to tak bude stačit do toho zítřka. Po včerejším dnu, kdy skoro celý den propršelo, nebo minimálně celý odpoledne, tak dneska je úplně azuro. Potřeba jsem se vyspat, protože jsem toho měl po včerejšku úplně fakt jako plný kecky, takže jsem to o půlnoci jsem jeden prut utrh při stahování. Byla taková mlha, že jsem byl vůbec rád, že jsem se vrátil zpátky, protože jako tady s tím projet to prostě je šílený. A teď jsem to ráno zavez před 1,5 hodiny asi a máme tady první vlašťovku. Není úplně veliký, má nějakých 12-13 kg, ale tak ukážu. Krásně stavěná ryba a byl úplně krotkej. V podstatě jsem ho téměř vyndal tam, kde to bylo zavezený. Fakt byl hodnej, jo, ale za to teďko tady v podložce je to Janek. Úplně šílený. Ale jako tady jsou ty šupináči, ty mají ploutve, to je úplně neuvěřitelné. Jaký oni mají ploutve tady. Mají krásně stavěný ryby, tu jsou. No tak kámo, pojď. Krásný šupík. Úplně výstavní. Úplně výstavní ryba. Takže na to, že není veliký, tak prostě mám mohutný ploutve, to jsou úplně jak když jsou ty ryby taky zdegenerovaný. Ale úžasný jsou. Neuvěřitelně bojovný. Neuvěřitelně bojovný. Kolikrát fakt chytnete velkýho kapra a máte ho hnedka v podběráku. Tenhle teda byl fakt jako krotkej na vodě, to je pravda, ten moc nebojoval. Ku podivu, ale tady v podložce si to teda vynahradil. Pojď do vody, kámo. Tak. Tady je vedle diskotéka někde, takže tady teď poslouchám duc, je 10:30. Celý den tady člověk sedí. Před 0,5 hodinou říkám, jdu si lehnout. Nebudu tady čekat na nic, se natáhnout. A
Máme tu dalšího místního válečníka. Dlouhatánský, nízký teda. Šupináček. Úplně jsem k němu přijel. Vyjel z lesa, jel dozadu na volnou vodu a přijel jsem k němu. Úplně byl jak beránek. Úplně byl jak beránek. Na to, co to je za rybu, tak úplně jsem koukal jak blázen, jak byl prostě neuvěřitelně krotký. Podebral jsem ho, normálně jsem k němu přijel, jak když tam mám 60, 70 kapříka. Takováhle úžasná ryba. Neuvěřitelný, z jakých podmínek je člověk doluje. Je prostě super. Fakt krásný. To jsou ryby, tyjo. Tak jdu ho pustit a doufám, že to ještě zavezu. Ještě do půlnoci by jeden mohl přijít. Hergot, díky kamo. Tak přátelé, všechno krásně končí. Mně se to nachýlilo, já jsem zabalený, protože o 4 ráno jsem vstával. Dal jsem si kafe, říkám, tak to ještě zavezu na 4 na 5 hodin. Mezi tím, co budu ráno dobalovat, tak třeba ještě přijde nějaká ryba a žene se tamhle nějaká dobrota na radaru. To vypadá, že za 4 hodiny začne pršet, takže 6 hodin ráno nebo půl 7, už mám zabalíno, už jsem to ani nezavážel. Takže nic zajímavého už se tady nestalo, ale udělám všechno pro to, abych se sem na podzim vrátil. A zkusíme to tady pořádně rozjet. Přes léto moc kapry chytat nebudu, to spíš se budu věnovat sumcům, buď z bellyboatu, anebo z lodi, takže doufám, že se mi bude dařit, protože mám bellyboat teď čerstvě, nikdy jsem na tom nebyl. Mám všechno připravené, ještě to potřebuji doladit a vyzkoušet a snad to bude super. Tak se mějte příště, ahoj.